Svobodný vysílač CS uvádí první díl z četby na pokračování trilogie Aleny Vitáskové Solární baroni, organizovaný zločin. Čte Alena Vitásková. Kapitola 5. Neplačte, bude hůř. Elis seděla na terase svého nového útočiště a pročítala hlášení, které si pečlivě třídila do předem připravených registrů. Rozhodla se, že si pročte i hlášení 3 roky nazpět, aby si udělala jasno s návazností a pozicemi různých aktérů, které nyní vyhodnocovali. Svodky, informace, které k minulosti aktéru dostala, byly pro ní nedostatečné, protože je vyhodnocoval jiný tým lidí a mohli něco opomenout. Věděla dobře, že jí to vezme mnoho času, že to nebude jednoduché všechno pročítat znovu a znovu se vracet v poznámkách do dávné minulosti. Což o to, analytická činnost jí vždycky bavila. A proto se s vervou pustila do hodnocení a srovnávání dokumentů, které měla k dispozici. Nebylo jich málo. Videa, fotky, zprávy, odposlechy, poznámky, hodnocení. Každému druhému by šla hlava kolem, jen to správně rozstřídit. Byla tak zabrána do práce, že neslyšela zvonění u dveří. Trhla sebou, až když zvonek zvonil asi po páté. Běžela bosky ke dveřím, jen v lehkých domácích kalhotách a tričku. I doma si potrpěla na značkové oblečení a být vždy předpisově upravená. Byl to zvyk z minula, kdy byla vždy připravena vyrazit dle pokynu kamkoliv. Nebylo to jiné ani dnes po více než 10 letech aktivního odpočinku. Jestli se odpočinkem zdá být její práce v zázemí, jak říkala, doma v ráji. Podívala se na obrazovku u dveří a zjistí, že je tam Norbert, dveře do kořán, oběti smích a bez jakýchkoliv skrupulí dává najevo, že ho nesmírně ráda vidí. I z druhé strany je vidět neskrývaná radost ze setkání. Elis začne vyčítavě, na zlobeně hrozit zaťatou pěstičkou, s krásně upravenými nehty na svých dlouhých jemných prstech. Tmavě rudý lak jen zazářil při odlesku zapadajícího slunce, jehož paprsky pronikaly do obývacího pokoje. Norberte, jsem tady již měsíc a ty nikde. Měli jsme přece přicestovat spolu. Roztrhnutě jako hada, spílala mu jako nevěrnému manželovi. Přitom se ale oba usmívali a bez dotazu začala nalévat bílé víno, aniž by se ptala na to, co si dá. Měli oblíbené značky, dokonce stejnou chuť a věděla, že se na tuto drobnost již nemusí ptát. Oba si připili a šli si sednout na terasu. Kochali se pěkným počasím a o práci neprohodili ani slovo. Elis popsala, jak se zabydlela, měla radost, že vše bylo připraveno tak, jak si představovala. Norberta zase potěšilo, že se Elis cítí spokojeně a proto začal. No vím, že tě nepotěším, ale bude to delší než pár měsíců. Prý na pár let. Zatvářila se Elis a dodala. Pár jsou 2. No uvidíme, určitě nás nenechají v tom zaprděném údolí déle. Četla jsi dnešní noviny? Vím, že je nenávidíš. Ale musíš vědět, co 7 lháři publikují, abys věděla, jak se naše informace liší od toho, čím se tu krmí národ. Ale jo, to víš, že čtu úplně všechno, dokonce i Kmentu, Xavera či Vivega. Tak vidíš, i knihy mě zajímají. To hledíš. A pak řeč přešla téměř do šepotu. NVO ti vzkazuje, že se máš věnovat úzce této skupince. Předložil přes Elisku z papíru, který po pár minutách spálil.
Věděl, že má fotografickou paměť a vždy si raději důležité věci pamatovala, než aby je měla hledat. Alice všechny jména již důvěrně znala a věděla, že budou v dlouhodobém horizontu středem jejich zájmu. Unaveně ukázala na plastové bedny, ze kterých si vytvořila skladiště dokumentů, které ještě před chvílí pročítala a zařazovala do svých kartotek pro další analytickou práci. Věděla, že bez toho nebude moci plnit úkol a začala již v předstihu. Oba byli rádi, že měli správný úsudek jako centrála NVO a zahájili podrobné práce právě kolem této skupinky. Vzpomínala na dobu, kdy houslista musel odstoupit, prostě soukromý tryskáč, který měl v hangáru, nemohl obhájit. Na něj si fakt z diet nemohl ušetřit. Ušklíbla se Alice při hodnocení místních zpráv. Probíhal politický boj o obsazení nejvyšší pozice ve státě, jako by skutečně ten ubožák vládl. Doba, kdy premiér skutečně vládl, před pár lety skončila. Loutka, kterou tam mocní, nevolení mocní strpěli, měla být nahrazena jinou loutkou. Loutky se mezi sebou praly jako o život, předváděly se v parlamentu, jako by skutečně něco ovlivňovali. Nakonec vše vyhrál autista. Parta, která ho nechala vybojovat nečestnými metodami tento post, věděla, že bude podajný. Koupíme mu linkovaný sešit, pravítko, aby si mohl udělat okraj a nějakou tušku, ať si chudáček píše úkoly. Alice pouštěla odposlechy z různé doby a přitom si s Norbertem vyprávěli. Raději čtverečkovaný sešit, víš, že do linek se netrefí. Pokračoval rozhovor těch, kteří skutečně v této zemi vládli. A tak pokračoval hovor za hovorem. Chvílemi se Norbert ve své řeči zastavil, když zaslechl něco, co neznal, anebo co bylo zvlášť pikantní. Vidím, že máš dobré zdroje, uchychtl se, protože věděl, že Elegán již s Alice dávno komunikuje. Nejsou špatné. Úplně stejně se uchychtla Alice a pustila krátký odposlech. Máš autistu pod kontrolou, budeme předkládat náš zákon, tak ať to neposere. Víš, že je to totální blb. Míla také není lumen, tak ať se nám to nezvrtne. Musíme nechat zákon schválit co nejdříve, než bude někomu jasné, že obnovitelné zdroje jsou velký biznis. Fíka teď nemusíš informovat. Toho pozveme na vernisáž, dostane chlebíček a pak mu něco málo vysvětlíme. Důležitý je Bobo nebo Božo, či jak se mladý jmenuje, ten, který pak bude vše počítat. Dáme mu na náš úřad nějakého troubu z vysoké školy, ať to vypadá, že si počítali ceny sami. Druhý hlas oponoval. Víš, já bych to lépe připravil, nebude to sranda, pokud by se něco zvrtlo. Přinesl jsem seznam spolupracující justice. Prokurátor, který úzce spolupracuje, je fakt důležitý. A tady jsou. Soudce tolik nebudeme potřebovat, ale přesto jich tu pár mám. No a policajti, ti jsou tady také. Prostě systém musí být připraven i na to, že se to úplně nepovede. Soudci jsou takové malé mršky, jsou nevypočitatelní. Jsou také starší, chytřejší. A někteří se fakt nenechají do prásáren vtáhnout. To je blbost, reaguje majitel seznamu. Každý je úplatný, akorát cena je jiná. Musíme je vtáhnout do biznisu. Budou z některých z nich solární baroni, nebo alespoň takový malý baronesové. A uvidíš, jaký budou mít nezávislý názor. No, a když tomu nerozumí, tak je lehce vtáhneme do průseru. Třeba budou vyrábět víc, než jejich elektrárna vyrábět může. A ani to nebudou vědět. Prostě s tím si nelám hlavu. Je třeba myslet na vše.
Jasně ti říkám, že projekt se může posrat a pak budeme potřebovat službu našich složek typu B. Kapitola 6. Mafie v akci. Ellis vypnula zařízení, oba zvedli obočí a připadali si jako ve 20. letech v New Yorku. Norberte, ty znáš tu její hantýrku BSB, BSA, BSC? Samozřejmě, že znám, ty snad ne? Znám, odpověděla Ellis. Ale vždy jsem to měla ze svodek, ne tak napřímo. To je strašné, když mají takto rozdělenou tuto výkonnou moc justici k ochraně svých prasáren. To je snad nenapravitelné. Když jsem četla a měla zvukový záznamy o BSA, tak jsem si dávno předtím myslela, že je to zkrátka nějaké nemoci dobytka. Ale to fakt je nemoc dobytka. Je to nemoc prohnilé společnosti. Zkrátka bezpečnostní služba A, bývali příslušníci různých bezpečnostních složek, kteří byli z nějakých důvodů odejti či sami odešli, začali vykonávat svoji dřívější práci pro různé skupinky. V té době to byli jen chudáci na šmírování, sofistikované či nesofistikované vraždy. Byli mezi nimi nájemní vrazi, ti, co vraždy najímali. Betonáři, tak to byla zvláštní sorta. Betonové botičky a šup do přehrady a ráno oblek a do práce. Lidé mizeli na zakázku jak pára nad hrncem. Divoká doba. A tato složka likvidující fyzicky začala být velmi nebezpečná pro své okolí. Co když nějaký blb vypátrá skutečné zadavatele? Což se i párkrát stalo. Proto BSA se začala používat jen v akutních případech, kdy bylo nutné jednat rychle. Nájemník, betonář, střelec, nikdy se způsob likvidace nezadával. Přijel, provedl práci a někdy i odjel. Někdy se také stávalo, že neodjel, protože další střelec dílo dokončil, aniž by věděl, koho likviduje. Tomu se v hantýrce říkalo malý úklid, velký úklid a totální úklid. Jak Ellis, tak Norbert o těchto způsobech věděli, protože se to probíralo na poradách NVO a systém, který se v této malé zemi uprostřed Evropy zabydlel, byl i v mnoha dalších zemích praktikován. Z analytických materiálů znali, co to je malý úklid. To se likvidoval třeba vzpůrný majitel malinké, rádoby řečeno bezvýznamné firmy. Vadila konkurenci, vadila nikomu, kdo měl plány s jejich pozemkem, budovou, cestou. Prostě jedno, v čem vadil. Takový chudák dostal nabídku na odprodej. Samozřejmě za směšný peníz. Odmítl a začaly se dít věci, o kterých se vám může jen zdát. Nakonec se takzvaný oběsil, zastřelil, spáchal sebevraždu. A pak se našly směnky, kdy vlastně dlužil a o všechno přišel. Tomu se říká malý úklid, protože ten nebožák byl ohledán a bylo konstatováno, že se jedná o sebevraždu bez cizího zavinění. Malým úklidem se rozumělo, že se vlastně ani moc uklízet nemusí. Stopy nejsou a obětí byl zoufalec, který neměl ani tušení, co se kolem něj děje. Celá rodina, přátelé, známí, spolupracovníci jen kroutili hlavou a nevěřili, že by mohl něco takového, jako si sáhnout na život, udělat či dokonce někomu dlužit. Tím likvidace končila. Rodina ráda prodala to, co se požadovalo, anebo o to přišla právě dlužnými úpisy, které byly dokladem toho, že byl jejich rodinný příslušník opravdu v koncích a sáhl si na život. Ve skutečnosti toho ubožáka zavraždili, ale zcela jednoduchým způsobem, který měl na první pohled vypadat jako sebevražda. Složitější variantou úklidu byl velký úklid. Při těchto vraždách nebylo možné zanechat stopy
a to se již dělá za účasti vybraných spolupracovníků, na které bylo spolehnutí. Alespoň si to zadavatelé mysleli. Měli dostatek peněz, měli pohodlný život a mohli si dovolit platit také za takové služby něco navíc. To jsme se dostali ke skupině betonářů, alchymistů. Betonáři své oběti i zaživa utopili. Betonové botičky byly nejbezpečnější. Pak se několik lenochů neobtěžovalo tímto způsobem pracovat a začali oběti přivazovat k traverze betonovému pražci či jinému těžkému předmětu. To se párkrát nepovedlo, lana se rozvázala a mrtvola, nafouknutá jako létací balón, se dostala na hladinu, no a nastaly komplikace. Muselo se přistoupit k velkému úklidu, skuteční vykonavatelé museli být zlikvidováni a tomu se právě říkalo velký úklid. Byly to takzvané vyvolané vraždy. Jako poslední v hantýrce byl generální úklid. To se stávalo při vraždách známých osob, ať již z mediálně známých miliardářů s nevalnou pověstí, či jiných, po kterých mohlo být mediální šílenství, které není tak jednoduché ukojit. Pokud média začala něco komentovat ve větším rozsahu, těžce se to zastavovalo. A pak ti investigativní novináři, někteří to fakt dělali proto, že je to bavilo, a považovali to za svoje poslání odhalit nějaké nepravosti. Proto při takových krocích se prováděl generální úklid. Doposud nebyl takovýto vrah a jeho zadavatelé ani náhodou spojováni s daným zločinem. Nikdo nebyl nikdy v této souvislosti vyšetřován. Generální úklid zajistil zmizení všech stop, a to navždy. Bylo to drahé, ale zadavatelům šlo o mnohé. O moc, o peníze, pověst, postavení, majetky. Moc, ta svinská moc, to je největší fenomén zločinu. Pak již to je jen láska, která zatmí mozek a stane se zločin. Dávno již hrál Aznavour, když si oba tiše povídali o metodách, které jsou připravovány právě kvůli nějakému zákonu o podpoře obnovitelných zdrojů. Propočtu tohoto tunelu do veřejných financí, největší zlodějny, kterou po revoluci zaznamenal celý svět, ani z jeden z nich nevěřili. Alice si usrkla stále bezvadně chlazeného vína a pronesla. V centrále se museli splést. Ty 2 biliony korun, které touto metodou chtějí ukrást, tak to jsem doposud v žádném poslechu ani videu od Legána neviděla. Je fakt, že nemám všechno ještě prostudováno, ale víš, co je to peněz pro tuto mrňavou zemi? To se museli fakt splést. Vždyť takoví Poláci nebo Maďaři tento problém nemají. Nerozumím tomu, že zrovna tady by žili takové zrůdy, to se museli fakt splést. Norbert pochybovačně krčil rameny a pronesl přitom, když se zvedal k odchodu. Víš, za celých 50 let, co dělám pro NVO, tak se nikdy nespletli. Nevím, jak to bude nyní a opravdu si přeji, aby alespoň jednou neměli pravdu, aby to bylo o nějakou nulu méně. Oba se utrpně zasmáli a těsně před půlnocí se rozloučili. Alice si převzala malý kufřík, v němž nalezla mobilní telefon, který mohla používat jen právě pro toto jedno číslo, nějakou hotovost, debetní a kreditní karty. Doplnění strategických rezerv, jak tomuto kufříku říkali, dále zde byl pas na jméno Zdena. Zjistila podle pasu, že má úplně jinou národnost, než jakou skutečně má, že má úplně jiné státní občanství. Dala si horkou sprchu a šla si lehnout. Svobodný vysílač CS uváděl první díl z četby na pokračování trilogie Aleny Vitáskové Solární baroni, organizovaný zločin. Četla Alena Vitásková.